Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část desátá. Z Ďáblova zápisníku. Plukovník Story je muž nevzletný. Mohl by být docela dobře Angličanem, protože jeho slova jsou vždy o stupeň nebo dva bledší než skutečnosti, jež líčí. Kromě toho má obavy z prezidenta soudu. Od té doby, kdy mu Lord Justice Lawrence připravil několik horkých odpůdnů, přidržuje jej tvrdě k věci. Plukovník Story se úzkostlivě vyhýbá každému volnějšímu slovu. K závěru svého důkazu o gestapu zvolil výraz zvletný a obrazný. Ďáblův zápisník. Riskoval nebezpečí, že Lawrence vzhlédne a zeptá se třeba: neřekl jste nám dosud, pod jakým číslem ten zápisník máme hledat v knize dokumentů? Předseda nezhlédl. Nějak ta slova patřila k předneseným skutečnostem a bylo nutno si vypomoci nějakým obrazem, nikoli z tohoto světa, aby byla podána charakteristika souhrnu zločinů, jimiž vynález Göringův gestapo zatopil nejprve Německo a pak Evropu celou. Toto jsou nejsušeji podané výpisky ze zápisa Ďáblova o gestapu a SD, které tím, že byly předneseny před Mezinárodním vojenským soudem, přešly na světskou půdu spravedlnosti. Gestapo a SD vyráběly pohraniční incidenty, jichž Hitler užil jako výmluv pro napadení Polska. Povraždili statisíce bezbraných mužů, žen a dětí ostudnými Einsatzgruppami. Z táborů pro válečné zajatce odstraňoval Židy, vědce a politické pracovníky a vraždil je. Uprchlé válečné zajatce dopravovali do koncentračních táborů a vraždili je. Založili a organizovali koncentrační tábory a poslali do nich tisíce lidí na smrt a k otrocké práci. Vyvlekli Židy z Evropy a jsou odpovědny za dopravení statisíců jich na smrt do vyhlazovacích táborů. Pochytali statisíce občanů obsazených zemí a dopravili je do Německa na nucené práce a poslali slovanské dělníky do trestných pracovních táborů. Popravovali zajaté členy komand a parašutisty a ochraňovali civilisty, kteří linčovali spojenecké letce. Odvlékali občany obsazených zemí k tajnému soudu a trestu do Německa. Zatýkali, soudili a trestali občany obsazených zemí mimořádnými policejními řízeními, jež nedovolovala žádná souzení, a zkrácenými řízeními. Vraždili nebo posílali do koncentračních táborů příbuzné osob, které byly obviněny, že spáchali zločiny. Nařídili povraždění vězňů ve věznicích SIPO a SD, aby tak zabránili jejich vysvobození spojeneckými armádami. Účastnili se krádeží a loupení veřejného i soukromého majetku. Byli hlavními činiteli pro perzekuci Židů a církví. Slovo gestapo se stalo symbolem nacistického režimu násilí a teroru. Člen NSDAP číslo 300179, člen SS číslo 13039. Berlín 30. ledna 1943. Na návrh Reichsführera SS a velitele německé policie vůdce určil SS Gruppenführera a generálmajora policie doktora Ernesta Kalterbrunnera šéfem bezpečnostní policie a SD jako nástupce SS Obergruppenführera a generálporučíka policie Reinharda Heydricha,
který zemřel 4. června 1942. 9. prosince 1944 dostal Kaltenbrunner rytířský kříž se skříženými meči a byl povýšen na SS Obergruppenführera a generálplukovníka policie. Dnes leží v norimberské nemocnici. Dobře spí, dobře jí, ale hlava mu třeští 2 nebo 3 hodiny denně. A to tak, že se nemůže dostavit k soudu, aby si poslechl historii svého života. 2 roky byl členem strany a už ho Dollfuss zavřel. Doktor Kaltenbrunner organizoval hladovku a docílil nejen propuštění své, nýbrž i 490 nacistů. Za rok byl zase zavřen a odsouzen pro spiknutí na 6 měsíců. Nesměl pak provozovat advokacii a tak vedl SS, připravil připojení Rakouska k Německu a hlásil se na vídeňském letišti 12. března 1938 ve 3 hodiny ráno Himmlerovi. Slovy SS očekávají další rozkazy. Kaltenbrunner spojoval svým oficiálním postavením i svou povahou dokonale obsah organizací SS, SD a Gestapa a je činěn odpovědným za všechny skupiny zločinů spáchaných těmito organizacemi. Prokurátor poručík Whitney R. Harris stručně prokazuje, že zločiny páchané zmíněnými organizacemi neustaly, když se stal Kaltenbrunner velitelem. Že Kaltenbrunner ovšem dopodrobna věděl, že pokračoval v díle Heydrichově a nakonec dokonce překonal i Himmlera samotného. Před koncem války bez vědomí Himmlera a proti výslovnému jeho zákazu nařídil Kaltenbrunner evakuaci koncentračních táborů před příchodem spojenců. Zničil tak na pochodech smrti a hromadnými popravami 10 000 životů, a to ve chvíli tragického úsvitu svobody. Chtěl však víc. Chtěl povraždit všechny vězně. Vymyslel a nařídil 2 akce. Volke A1, jež spočívala ve vyhrazení 2 židovských táborů Mielendorfu a Landsbergu bombardovacím útokem Luftwaffe. Přesto, že opětovně vymáhal provedení rozkazu a hrozil trestem smrti, nebude-li uposlechnuto, rozkaz proveden nebyl. Kaltenbrunner nařídil, aby Židé byli pěším pochodem převedeni do Dachau a tam se všemi společně podrobeni akci Volkenbrand, což znamená, že měli být hromadně otráveni. Doktor Harfeld slíbil opatřit potřebné množství jedu a dodat jej, jakmile dostane další rozkazy. Ty naštěstí už nepřišly. Byly sabotovány nacistickými úředníky, kteří cítili, že je konec a báli se o krk. Ale Kaltenbrunner, který si vymohl rozkaz od Hitlera, znovu a znovu naléhal. Nechal se přesvědčit, že už je fronta příliš blízko. Zrušil rozkaz k otrávení a vydal nový. Příslušníci západních zemí nechcou odvezeny do Švýcarska a ostatní hnání usilovnými pochody do Tyrolska a tam zlikvidováni. Nacistická mašina už však nepracovala. Každý scháněl alibi, jak jen mohl. Pochodující kolony v uniformách koncentračních táborů byly zastavovány, posílány zpět do Dachau, rozkazy se křížily. Jeden zněl, aby tábory byly vydány spojencům, druhý, aby byly zničeny i se všemi vězni. Kaltenbrunner dával jen rozkazy k smrti a k pochodům. Dodržel tradici SS až do konce. Déle než Himmler,
který si chtěl získat pro sebe trošku naděje. Kaltenbrunner byl nazýván malým Himmlerem Rakouska. Nakonec na místě Heydrichově přerostl i Himmlera. V důkazech o vině Kaltenbrunnerově se často vyskytuje jméno naší Prahy. Úřad pro ochranou vazbu byl z větší části přeložen do Prahy a tak prokurátor předkrádaje červené listy opatřené razítkovaným podpisem Kaltenbrunnerovým jmenuje Prahu jako místo, z něhož byly rozkazy rozesílány. Jsou to rozkazy posílající Čechy a členy jiných národů do ochranné vazby v koncentračních táborech v Sachsenhausen, Ravensbrück, Buchenwald, Bergen-Belsen, Flossenbürg, Terezín. Odepřel práci. Silně podezřelý, že pracuje proti říši. Nepřátelské výroky proti říši. Vyhrožování osobám činným v nacistické straně. Silně podezřelý, že pomáhal k dezerci. Náboženská propaganda a komunistické výroky. Zevlování při práci. Defétistické výroky. Napadl dílo vedoucího. Kradl. Utekl z vězení. To jsou důvody k trestům smrti. Rozkazy jsou datovány v roce 1944. Poslední z předložených pak 2. února 1945. Obžalovaný doktor práv podepsal prakticky všechno strašné, co spáchali jeho podřízení. Posílal válečné zajatce s poznámkou Aktion Kügel do koncentračního tábora Mauthausen. Poslal tam a dal odpravit 12 členů americké vojenské mise, která přistála v lednu 1945 za německou frontou na slovenské nebo maďarské půdě. A chodil se často dívat na plynování nebo na schazování dolomů. Heydrichova památka zůstala v něm zachována. Čtvrtek 3. ledna. Svědek za mřížemi. Ten muž, menší postavy, trochu sražené, mluvící jasně a přesně, jenž zvedá ruku přísaze, že při Bohu všemohoucím a vševědoucím bude mluvit pouhou pravdu, nic nezatají a nic nepřidá, je generál SS. Právě konstatoval, že skupina 500 SS, jichž byl velitelem, likvidovala za jeho velení od června 1941 do června 1942 90 tisíc lidí. Mužů, žen i dětí? Ano. Je to humánní SS. Zavedl u své Einsatzgruppy vyhazování židů po vojenském způsobu. Šetřil svědomí svých lidí. Bylo naším cílem, aby jednotliví velitelé a muži vykonávali popravy po vojensku na základě rozkazů a nemuseli dělat vlastních rozhodnutí. To znamená, aby jejich rozkazy přicházely odjinud. Na druhé straně bylo mi známo, že v případě jednotlivých poprav nebylo možno se vyvarovat citového rozrušení, protože oběti bylo příliš brzo a objevili, že mají být popraveny a tím byly vystaveny prodlouženému nervovému rozčílení. Nad to se mi zdálo být nesnesitelným, aby jednotliví velitelé a muži byli tím nuceni činit vlastní rozhodnutí a těmito rozhodnutími vzít si odpovědnost za zabití velkého počtu lidí. Organizoval masakry tak, aby se oběti nezmocnilo rozčilení a aby se jeho lidé nemuseli před postřílením honit po ulicích a lesích, nemuseli je mlátit a násilím přivést k budoucímu hrobu, proti takovému příkopu a nebo rokli. Při popravách jinak organizovaných bylo nemožno vyvarovat se vzrušení a komandos,
kteří se zúčastnili likvidaci, museli sáhnout, museli je mlátit. Svědek je hrdý na to, že ponechal Židům autonomii do poslední chvíle. A tato autonomie mu ušetřila mnoho práce. Židovská rada starších sama mu vypracovala podrobný seznam Židů z obce, takže nemusel zkoumat otázku, kdo pod likvidaci patří a kdo ne. Sama tato rada mu vybrala od Židů cenné předměty, zlato, stříbro, peníze, klenoty, rozstřídila je a s přesným seznamem odevzdala důstojníku SS. Rada sama pozvala Židy na určitou hodinu na stanovené místo. Sama organizovala podle seznamu hladký nástup do připravených vozidel a dbala toho, aby nikdo nechyběl. To se mu povedlo jen malou kermánskou lstí. Ohlásil, že Židé budou jenom přestěhováni. Einsatz Kommandos pak jen přišli na místo, kam byla vozidla dirigována. Poručili vystoupivším obětem, aby se rychle svlékli, srovnali je do řady a salvami pobili. To všechno je jen část humánnosti svědka. Líčí soudu, jak i v tomto posledním stádiu, měl plné pochopení pro oběti. Promyslel dopodrobna jízdní řád pro auta vozící oběti. Propočítal jej tak, aby další náklad obětí přijel na popraviště tehdy, když předchozí již byli mrtví. Ale protože myslel nejen na popravované, ale také na čas svých lidí, také tak, aby se jeho lidé nezdržovali tím, že by museli čekat, až se další transport vysvlékne. Všechno bylo tehdy výtečně a ohleduplně organizováno. Bylo také nutné, aby to klapalo. Den co den muselo být vyhlédnuto, okradeno a namísto dopraveno, vysvléknuto, popraveno a zahrabáno 300 lidí. Den co den, jak byl rok dlouhý, 300 lidí každý den. Svědek měl sám radost sladkého průběhu a ocenil chování obětí tím, že jim povolil ponechat si kousek spodního prádla na sobě až do posledního okamžiku. Ještě jeden SS myslel humánně. Byl to Himmler v Berlíně. K Einsatzgruppe D, jejímž byl svědek velitelem, přišly plynové vozy. Obyčejné, nenápadné vozy. Uzavřené. Do nich se vešlo 15 až 25 osob. Himmler je dal dělat a rozkázal jejich užívání pro likvidaci žen a dětí. Popravami ve vozech ženy a děti měly být ušetřeny duševního rozrušení, jež je spojeno s hromadnými popravami. A kromě toho muži, z nichž většina byla ženatých, nemuseli být nuceni střílet ženy a děti. Smrt ve vozech byla lehká, podle svědka, podle jiných hrozná. Ženy a děti nastoupili do vozu s tím, že budou převezeny jinam. Auto se rozjelo. Výfukové plyny byly hnány do utěsněného vnitřku vozu a po 10-15 minutách jízdy bylo po životech. Až potud by to bylo vyhovělo svědkovu názoru na hladkou likvidaci, ale v praxi to vypadalo jinak. Dostal se zprávy, že Einsatzkommando nerado užívalo plynových vozů. Dávali přednost střílení před těmito vozy. Proč? Protože jim bylo nepříjemné pohřbívat likvidované. Skládání z vozů působilo jim zbytečné duševní rozrušení. Co tím myslíte z psychologického hlediska? Pokud si mohu vzpomenout na psychologické podrobnosti, jisté tělesné funkce byly uvolněny, což dělalo zacházení s mrtvolami nepříjemným. Proto svědek
dával pak přednost hromadnému střílení všech bez rozdílu mužů, žen i dětí. Nerozumím docela, říká svědek Otto Ohlendorf, generál SS a přednosta 3. oddělení Heydrichovi a Kaltenbrunnerovi policie, když se ho ptají, zda byl rozkazům k likvidování dán pláštík legality. Rozkaz byl dán, takže otázka legality nebyla starostí lidí, kteří měli rozkaz vykonat, protože všichni byli vázáni přísahou poslušnosti. Neměl jste někdy sám námitky nebo myšlenky proti takovým rozkazům? Jistě, že jsem měl. A jak to tedy, že byly prováděny tak bezohledně? Protože byla pro mě nemožná představa, že by podřízený velitel neprovedl rozkaz danýmu vedením státu. Řekl vám někdo z vašich lidí, že by si přál, aby byl zbaven takového úkolu? Nevzpomínám si ani na jeden konkrétní případ. Několik mužů, o nich jsem si myslel, že nebudou mít nervy k exekucím, jsem vystřídal a poslal domů. Sovětský prokurátor, plukovník Pokrovský, zakončil své otázky přeřeknutím velmi vhodným. Nemám dalších otázek pro obžalovaného, chtěl jsem říci svědka, omlouvám se. A americký policista, stojící po celou dobu výslechu za Ohlendorfem, odvedl svědka tam, odkud jej přivedl. Za mříže. O Židech ze Slovenska. Svědek Dieter Vysličený je doprovázen k místu pro svědky americkým vojenským policistou. To znamená, že byl do soudní síně přiveden z vězení. A jak by ne, když máme před sebou odborníka v židovských otázkách. Člověka, který vstoupil do SS v roce 1934 a byl v úřadě pro židovské a církevní věci v Reichssicherheitsamtu, tedy v hlavní říšské policejní správě, a svědek odpovídá rychle a uceleně. Podle něho byla protižidovské německé politice tato hlavní údobí. Až do roku 1940 měla být otázka vyřešena v Německu i v obsazených zemích plánovitou imigrací. Druhým údobím bylo soustředování Židů v Polsku a ostatních východních územích. Soustředování dálo se v getech. Toto období trvalo přibližně do začátku roku 1942. Třetí období, konečné řešení židovského problému, plánovité zničení židovské rasy. Toto údobí trvalo do října 1944, dokud Himmler nedal rozkaz, aby ničení nebo vyhrazování bylo zastaveno. Svědek se stal v roce 1940 poradcem slovenské vlády v otázkách židovských. Do Bratislavy byl poslán přednostou úřadu Adolfem Eichmannem, jednou z nejčernějších postav v židovském utrpení. V Bratislavě byl Vysličený až do roku 1943, pak jel do Řecka a do Maďarska. Prostě byl všude, kde byla řešena židovská otázka. Toto vypovídá svědek o Slovensku. Asi 17 000 Židů bylo odvezeno ze Slovenska na práci do Polska. O tom byla uzavřena se slovenskou vládou dohoda. Slovenská vláda žádala, aby byly dopraveny do Polska i rodiny těchto pracovních sil. Eichmann nejprve odmítl. V dubnu, možná, že to bylo na začátku května 1942, mi Eichmann řekl, že od nynějška mohou být rodiny do Polska dopravovány pohromadě. Eichmann sám byl v letech
a především v květnu 1942 v Bratislavě a mluvil s odpovědnými členy slovenské vlády. Navštívil ministra Macha a ministerského předsedu Tuku. V té době dal slovenské vládě ujištění, že s těmito Židy bude jednáno lidsky a slušně v polských getech, a to bylo výslovné přání slovenské vlády. V důsledku tohoto ujištění bylo ze Slovenska dopraveno do Polska kolem 35 tisíc Židů. Slovenská vláda se snažila o to, aby se přesvědčila, že se s těmito Židy jedná lidsky. Zejména se také snažila vzhledem k Židům, kteří přestoupili na křesťanství. Ministerský předseda Tuka mě opětovně zval a vyslovil přání, aby slovenská delegace mohla navštívit ty kraje, v nichž slovenští Židé měli být. Toto Tukovo přání jsem tlumočil Eichmannovi a slovenskou vládu jsem o tom vyrozuměl. Eichmann mi však dal vyhýbavou odpověď. Na konci července nebo na začátku srpna jsem jel do Berlína a žádal jej důrazně, aby vyhověl žádosti slovenské vlády, pokud jde o Židy. Poukázal jsem na to, že v cizích zemích kolují pověsti, že všichni Židé v Polsku budou vyhlazeni. Poukázal jsem dále na to, že papež intervenoval u slovenské vlády. Na základě těchto četných důvodů jsem jej žádal, aby žádosti vyhověl. Po dalším rozhovoru mi Eichmann řekl, že žádosti o povolení návštěvy v get v Polsku nemůže být vyhověno za žádných okolností. Na otázku proč řekl, že z velké části tito Židé již nejsou naživu. Ptal jsem se, kdo dal rozkaz takového druhu. A on odpověděl, že to byl rozkaz Himmlerův. Prosil jsem jej, aby mi ten rozkaz ukázal, protože jsem nechtěl věřit, že takový rozkaz skutečně existuje. Eichmann mi řekl, že mě může ukázat ten rozkaz písemně, utiší-li to mé svědomí. Šel k pokladně a vyňal malý svazek a ukázal mi dokument, list papíru. Na něm bylo toto. Vůdce rozkázal konečné řešení židovské otázky a vůdce bezpečnostní policie a SD a inspektor pro koncentrační tábory jsou označeni za odpovědné za provedení tohoto rozkazu. Práce schopní mají být vybráni a dáni na práce do koncentračních táborů. Rozkaz byl podepsán Himmlerem osobně. Svědek je pak vyslýchán o jiných věcech, ale otázka mi přivedem zpět k událostem na Slovensku. V srpnu nebo na začátku září 1942 bylo vyvážení Židů ze Slovenska zastaveno. Důvodem proto bylo, že na Slovensku zůstal velký počet Židů, kteří měli souhlas prezidenta Tisy a vlády, aby zůstali v zemi. A když slovenská vláda žádala, aby mohla Židy vidět, musel jsem dát neuspokojivou odpověď. To trvalo až do roku 1944. Od srpna 1942 do září 1944 žádný Žid nebyl odeslán. 25 až 30 tisíc Židů zůstalo na Slovensku. Na otázku, co se stalo se 17 tisíci židovských dělníků, kteří byli odesláni na práci do Polska, odpověděl svědek, že ti nebyli likvidováni, nýbrž užiti pro práci v Lublině a Osvětimi. Dozvěděl se to od tamního velitele, jenž oni slovenské Židy označil za nejlepší dělníky v Osvětimi. O 35 tisících členech rodin dělníků řekl svědek, že bylo s nimi naloženo podle Himmlerova rozkazu. Část jich, pokud byla schopna práce, bylo užíváno k práci,
ostatní byli zabiti. Eichmann a velitel Osvětimi odhadli počet těch, kteří nebyli pobiti, asi na 25 až 30 %. Po slovenském povstání v roce 1944 byl poslán na Slovensko Hauptsturmführer Brunner. Za pomocí německé policie a slovenského četnictva koncentroval Židy a dopravil je do Osvětimi. Podle jeho prohlášení jich bylo asi 14 tisíc. Malá skupina těch, kteří zbyli, byla na jaře poslána do Terezína z koncentračního tábora v Sereňu. Židé z podkarpatské Rusy byli vyvezeni ze země v rámci protižidovské akce v Maďarsku. Soustředováním Židů na podkarpatské Rusy nastaly podle svědka téměř nemožné podmínky ubytovací a stravovací. Eichmann doporučil, aby maďarská vláda požádala Německo o evakuaci těchto Židů do Osvětimi. Stalo se. Maďarská vláda určila styčného důstojníka pro tuto evakuaci a vyvážení Židů začalo v květnu 1944 a první byli na řadě Židé z podkarpatské Rusy. Podle svědka bylo ze Slovenska vyvezeno 66 tisíc a z Řecka 64 tisíce, z Maďarska pak 450 tisíc až 500 000 Židů. Židů z Řecka bylo jen velmi málo schopných práce, Židů ze Slovenska asi 25 až 30 % a totéž procento z Maďarska. O ostatních se svědek domnívá, že byli zlikvidováni. Poznámka pro právníky a historiky. V dnešní mé zprávě o osudu Židů ze Slovenska jsou dvě jména, která se nevyskytují v oficiálním protokole Mezinárodního vojenského soudu o výslechu svědka vysličeného. Je to jméno Tisovo a jméno Sereď. Přesto, že nejsou ve stenografickém protokole, byla před soudem pronesena. Jméno Tisovo by mělo být v protokole na straně 2063, jméno Sereď na straně 2064 ve spojitosti, jak jsem uvedl ve zprávě. Nejde o přeslechnutí. Zkontroloval jsem si své tvrzení jednak dotazem u ostatních českých novinářů, jednak jsem si dal přehrát onu část jednání ze zvukového pásu. Jsou i jiné nepřesnosti v protokole, ale ty si opraví každý sám. I ten, kdo nebyl při jednání. Tuka se v protokole jmenuje Tugas. Bratislava Bratislav. A místo Slovenska je často užito v protokole Československo. Z živějších omylů protokolu si vzpomínám na to, že při jednání o předměchovské době mluvil protokol o Masarykovi, ačkoliv v soudní síni se mluvilo o Mastném. Jednání soudní síni je zachycováno dvojím způsobem. Stenograficky a na zvukový pás. Zachycuje se oběma těmito způsoby nejen, co bylo v síni proneseno před hlavními mikrofony, a to v těch jazycích, v nichž to bylo proneseno, nýbrž jak stenograficky, tak na zvukový pás, je zachycen také ve všech čtyřech jazycích překlad, jež za slyšeného ústně překládají překladatelé do vedlejších mikrofonů. Je tedy možno, a bude to možné i v době po skončení procesu, překontrolovat a opravit kteroukoliv část jednání. Konečný protokol bude ještě revidován, ačkoliv pro potřeby soudu je nerozhodné například, jak se Tuka vlastně jmenoval. Pro právníka, který bude proces studovat, je rozhodující protokol o veřejných zasedáních a zatím nepublikované zápisy o zasedáních neveřejných. Samozřejmě,
že prošel před tím materiálem o Mezinárodní komisi pro válečné zločiny a vším, co souvisí s chartou Mezinárodního vojenského soudu. Ale protokol není jediným pramenem ani proto, o čem bylo jednáno v soudní síni. Platí zásada, že jen to, co bylo před soudem předneseno, stává se podkladem rozhodování. Je však obsáhlá výjimka v tom, že soud vezme právní vědomost o oficiálním materiálu předloženém spojeneckými vládami. Takový materiál, a mnohá vláda podala celé knihy důkazního materiálu, není přednášen a je pokládám za prokázaný. Pokud pak jde o soudní řízení samo, je třeba upozornit, že dostal soud jen rámcové předpisy a značnou volnost. Nestačí tudíž charta. Soud velmi často určil nová pravidla pro svůj postup, postup obžaloby a obhajoby. Změny jsou ovšem uvedeny v protokole v den, kdy byly oznámeny. Historik bude překvapen, že nenajde v soudním protokole množství otázek a dokladů, o nich se v průběhu procesu dověděl v tisku denním i odborném jako o materii probírané Mezinárodním soudem. Bude nakloněn myslet si své o novinářích a jejich fantazii. Je dovoleno myslet si své. Upozorňuji ho však v jeho zájmu, aby klidně skočil po každé stopě, již mu novinářské články naznačili, i když o nich nenajde zmínky v oficiálních protokolech. Ať se dá do hledání a najde dokument, jímž je jeho nenovinářské srdce historika, bude nadchnuto tak, jako bylo nadchnuto novinářské srdce nehistorika. Německo zanechalo o sobě stovky tun prvotřídního oficiálního materiálu. Z těchto tun si vybrala obžaloba jen asi metrák. A z metráku popsaného papíru je čteno před soudem jen několik desítek kilo. Zbytek vybraného metrického centu a džungle několika tun materiálu jsou lovištěm, z něhož je možné nejen psát články, ale nutno studovat. Vezměme jen Fall Green jako příklad. Dokument má asi 60 stran. Bylo-li před soudem čteno 10, tak je to mnoho. Ale novinář dostane do rukou celý dokument a samozřejmě, že čerpá pro své zprávy z celého, tedy i z nečteného, nezneštené části dokumentu. Prokurátoři vedou svůj důkaz určitým směrem, zejména si všímají všeho, co vede k vině obžalovaných. Citují z dokumentu někdy jen podpis, jindy jen datum. Jen málo dokumentů bylo čteno před soudem do poslední písmeny, jako například tzv. Hosbachův záznam nebo Friderichiho zpráva o asimilačním programu pro protektorát. Bude tedy historik nucen, veden protokolem, hledat úplné dokumenty. V protokole najde jejich přesnou identifikaci a klasifikaci. Může je podle toho snadno najít v americké knihovně dokumentů. Budou ostatně vydány. Jsou také dokumenty, o nichž bylo psáno v tisku, ale které nejsou v protokolech ani zaznamenány. To jsou dokumenty, jež obžaloba měla v úmyslu předložit, připravila je už pro soud i novináře, ale při přednesu se rozhodla jich neužít. Jedním z důvodů mohlo být prohlášení soudu, že je uspokojen dosavadním materiálem v té které věci tak, že nepovažuje za nutné, aby obžaloba předkládala další dokumenty. Nebo jsou to doklady, jež si novináři opatřili z materiálu uloženého ve spojeneckých archivech pro jinou potřebu než pro proces proti hlavním válečným viníkům. Dokumenty,
jež obžaloba měla v úmyslu soudu předložit, najde historik snadno. Jsou mezi o němi 2500 vybranými dokumenty. Jsou katalogizovány, přeloženy, fotografovány. Horší to bude s těmi cennými dokumenty, ještě neutříděnými a veřejnosti nepřístupnými, jež novináři vynesli na světlo. Pochybuji o schopnosti vědeckého pracovníka proniknout desaterými závorami, za nimiž jsou zavřeny. A kdyby se k ním dostal, nepostačí mu, co muselo stačit novináři, prohlédnout si dokument na místě a v krátké chvíli. Na tyto dokumenty bude muset vědecký svět ještě čekat. Pokud jde o jazykovou stránku, mám zatím zkušenosti jen s obžalobou americkou a anglickou, která v jazyce anglickém dávala dokumenty rozmnožit množstvím postačitelným tak, že zbývá dosti exemplářů pro budoucí potřebu. V německém znění jsou dokumenty původně německy psané přístupné ve fotokopiích a rozmnoženy v poměrně malém počtu v originálním znění německým jazyku pro potřeby obhájců a obžalovaných. Také zápis o jednání je v menším počtu exemplářů vydáván pro tutéž potřebu německy. Český lékař, svědek o koncentračních táborech. Když se v Norimku projednávalo gestapo, SD, SS a Kaltenbrunnerů případ, přijel do Norimberka Čech, který byl nejdůležitějším svědkem v procesu v takzvaném Dachauském. Jeho svědectví bylo tehdy tak důležité, že jeho výslech zabral 2,5 dne procesu a na závěr procesu byl ještě vyzván, aby učinil prohlášení. To trvalo plné 3 hodiny. Mudr František Bláha je svědkem informovaným. A má za sebou 6 let života takového, že může skoro o všech složkách koncentračních táborů mluvit z vlastní zkušenosti. Bývalý primář v Jihlavě, místonáčelník obce Sokolské, jednatel svazu důstojníků, byl hned po příchodu Němců zatčen jako rukojmí. V říjnu 1939 byl obviněn ze spolupráce a spojení s londýnsko-československou vládou a s domácími podzemními vojenskými organizacemi. Byl vězněn v Jihlavě a Znojmě v zemské donucovací pracovně. Pak byl dopraven na Špilberg, seděl na cejlu, na Pankráci, vyslýchán plných 14 dní bez ustání v Pečkově paláci, dopraven do Terezína, odtud zpět do Brna do Sušilových a Kaunicových kolejí k soudu, do Bratislavy, zpět do Prahy na Pankrác a do Terezína. Z Terezína nastoupil cestu do Německa, z níž se vrátil až po osvobození. Byl vězněn v Drážďanech, Plavně, Řezně, Mnichově. Od svého zatčení až do chvíle, kdy přestoupil bránu koncentračního tábora Dachau, byl vyslýkán gestapem celkem 153krát. Jizvy svědčí o způsobech těch výslechů. Do Dachau byl dopraven v dubnu 1941. Protože mu gestapo dalo doporučení RU, Riker, Unerwünscht, zavedli jej rovnou do trestního bloku. To RU znamenalo, že je nežádoucí. Dachauský tábor byl táborem experimentálním. Doktor Bláha byl jedním z materiálů určeného k pokusům. Byl infikován tyfem. V červnu překonal Němce a určili ho k pokusu druhému. Chtěli mu operativně odstranit žaludek a žlučník. To vážil 33 kg. Utekl jim z operačního stolu a skrýval se v ohromné králikárně. V kartotéce byl odepsán jako mrtvý, pod vodem znovu zapsán jako nově příchozí,
Tentokrát už bez onoho R.U. Pracoval jako zemědělský dělník na plantážích SS. Po půl roce se dostal do chemických laboratoří plantáží, jež byly věnovány pěstování léčivých bylin. Držel se tam a byl tam držen, protože zpracovával odborně materiál o léčivých rostlinách pro lékařské publikace vydávané mnichovskými klinikami. V červnu 1942 byl vzat do nemocnice jako chirurg. Už se celý personál vystřídal, takže nebylo nikoho, kdo by si vzpomněl, že po novém chirurgovi se přednedávnem scháněli tehdejší chirurgové, jimž utekl otevřeným oknem rovnou z operačního stolu. Dlouho jako chirurg nepůsobil. Přidělili mu absolventy lékařské akademie ze Štýrského Hradce a rozkázali mu, aby je učil operacím na zdravých lidech stresního bloku. Doktor Bláha odmítl. Byl z trestu přeložen do umrčí komory jako nosič mrtvol. Vozil mrtvoly od poprav, krematorií, z transportů, z pokusných stanic, stresných bloků. Vozil je v plechovém vozíku, vždy tři na jednu cestu. Zpět vozil mrtvá těla, tam dopravoval, co se v nemocnici dalo sehnat. Svetry, ponožky, chleba. Dopravoval to do trestního bloku českým vězňům. Mezi nimi byl Norbert Čapek, Truhlář, Dohalský, Patejdl. Vozil mrtvoly, vydělával lidské kůže, preparoval lebky, kostry. Všechna oddělení v nemocnici vedli laici. Lékař nesměl být zaměstnán, ale němečtí univerzitní profesoři, kteří provozovali na laciném materiálu pokusy ve velkém, potřebovali pro své spisy odborný materiál. Potřebovali přesné pitvy a bakteriologické záznamy. Vybrali si doktora Bláhu, dali jej do pitevny a později zastával i místo šéfa bakteriologického oddělení. Za půl třetího roku této své činnosti vykonal se svými asistenty 12 000 pitev. Asistenty byli univerzitní profesoři vězňové. Povinnosti doktora Bláhy otevřely mu přístup do všech koutů a zákoutí tábora. V jeho oddělení měli přehled o událostech, protože výsledek událostí, mrtvá těla, musela projít jejich rukama. Musela jim být dána zpráva, co smrti předcházelo, aby mohli zaměřeněji konat pitvu a rozbor. V noci se umrčí komory, pitevna a bakteriologické oddělení stalo ilegálním operačním sálem a ambulancí pro vězně. Tam byly uděleny porady, tam byli lidé v rakvích, skrývání před transporty smrti a současně o všech událostech pořizovány záznamy, často i fotografie, statistiky a expedovány pomocí vězňů pracujících na plantážích do úkrytů v okolí. Toutéž cestou byly pašovány zprávy českým dělníkům do Mnichova a okolí a posílány pak do zahraničí. Někdy vysílali z pitevny v noci, přivezli vysílačku v rakvi a toutéž cestou ji odvezli. Dva radiomechanici, oba Češi, Fuchs a Vitoul, zaplatili za to životem. Byli pověšeni, neprozradili. Za celou tu dobu nikdo neprozradil. Skupina 16 sovětských válečných zajatců byla předělována nemocnici. Každých 5 neděl byla celá zlikvidována, protože příliš mnoho viděla. Nově příchozím Rusům byla budoucnost známa, ale vždycky nabídli svou pomoc a nikdy nezradili. Tábor v Dachau se těšil pozornosti německé veřejnosti. Připadali si tam vězňové jako ve zvěřinci. Do tábora byly pořádány exkurze škol, studentských a ženských spolků, kulturleitrů. Exkurzím bylo ukázáno všechno. Však toho
také bylo na ukazování pro Němce. Pokusná lékařská stanice, v níž se na zdravých lidech zkoušely operace, kde je nakazili třeba malárií, namáčili je na 24 hodin do ledové vody, až klesla tělesná teplota na 26 stupňů a pak se pokoušeli je oživovat. Himmler se vydržel dívat 3 hodiny na nejnovější výmoženost německé lékařské vědy. Oživování vychladlých ubožáků tělesným teplem žen. Byla tam oddělení, kde vězňové pod lékařským pozorováním, ne pod dozorem, nedostali nic jíst a pít, kromě mořské vody. Bylo tam oddělení flegmonová, jaterní a tak dále a tak dále. Nechodili tam exkurze jen nadšených děvčat a jinochů. Přicházel dvakrát měsíčně král koncentračních táborů Paul, často gaulajtři Wagner, Geisler, mnohý pan ministr a mnohý pán, který bude nyní tvrdit, že neměl ani tušení o tom, co se v koncentračních táborech dělo, anebo že ani vůbec neví, že by nějaké byly. Pátek, 4. ledna. Chytrý Walter a hloupý Alois. Walter Schellenberg je chytrý SSák. Generálmajor SS a zástupce šéfa 6. oddělení hlavního šéfa úřadu vyšetřování a říšský úřad policejní, zabývajícího se tajnou politickou službou cizích zemí. Je to jeden z těch mladých vpřed. Dnes je mu 35 let. Pověděl mnoho. Nejdůležitější bylo, že podal podrobný obsah nenalezeného dokumentu, obsahujícího přesnou úmluvu OKV, OKH a RSHA o zasazení a užívání Einsatzgrupp a Einsatzkommand na východě. Úkolem těchto formací, které prolily moře krve bezbraných lidí, bylo zajistit všemi prostředky bezpečnost bojujících jednotek. Einsatzgruppy byly v operačních pásmech pod úplnou pravomocí armády a podléhaly jí takticky. Armáda je živila, šatila, dávala pohonné látky a ostatní potřeby, včetně transportu. Walter mluvil o Kaltenbrunnerovi v podrobnostech. Vyprávěl, jak Kaltenbrunner vymýšlel odpověď na mezinárodní protest proti postřílení 50 britských a amerických letců. Mezi nimi jeden náš z Británie, český letec. Vysvětloval jejich smrt spojeneckým bombardováním, kladením odporu a zastřelením na útěku. Podle svědka zahrnovala německá státní policie bez pracovních sil ženských 40 až 45 tisíc mužů, kriminální policie 15 až 20 tisíc, SD pro vnitřní službu 2 až 2,5 tisíce, a pro službu zahraniční 400 osob. Alois Herrlriegel je z druhé skupiny nacismu. V roce 1938 jsem se dal k SS, protože jsem byl bez práce a také bez podpory. A myslel jsem, že když se dám k SS, dostanu práci. A pak jsem se chtěl také oženit. Můžeme mu klidně věřit. Museli by z toho vidět a slyšet, abyste poznali, že to bylo právě tak. Nemohl by si na to sám vyvzpomenout. Všechno, co říká, říká vážně. Když se ho ptají, zda by poznal Schiracha, o němž dokázal, že byl na návštěvě v Mauthausenu, odpovídá: myslím, že se asi změnil od té doby, ale poznám ho jistě. Když mu obhájce Schirachův namítá, že Schirach nebyl ve skupině 10 lidí, nýbrž 20, povídá bez úmyslu udělat vtip: tehdy jsem nevěděl, že budu muset říkat jejich počet, a tak jsem je tady nepočítal. Zatímco Walter Schellenberg vypovídá o konferencích a úmluvách, vypovídá tyrolský prostáček o výsledcích těch konferencí a úmluv. Stával dost dlouho ve strážní věži a u brány koncentračního tábora Mauthausen, a sloužil pak dost dlouho uvnitř tábora, aby viděl,
že se vězňové a dva SS nějak divně pohybovali, když se blížili srázu nad domem. A pak jsem poznal, že je stráže tlučou a vypadalo to, jako by je chtěli hodit do propasti. Viděl jsem, jak jeden vězeň byl skopán a jak mu bylo ukazováno, aby skočil do propasti sám. Vězeň v zoufalství nad mlácením se vrhl i hned dolů. Jak hluboká byla ta propast? 30 až 40 metrů. Všechno viděl v Mannhausenu. A snad i spolu dělal. Bylo poučné vidět a slyšet tyto dva typy nacistů těsně za sebou. A bylo velmi potěšitelné, že i chytrý Walter, i hloupý Alois byli přivedeni z téhož vězení a po výslechu tam zase byli odvedeni. Vážení posluchači, to bylo dnešní čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje Norimberku. My si teď pustíme část muziky a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.